Takže čau lidi, vítám vás u tohoto videa a tentokrát je to zase unboxing. Ano, pokud si můžete všimnout, tak ano, to je drak. Ale kvůli tomu tady nejsme. Jsme tady kvůli unboxingu. A jelikož se mi to nechtělo ukazovat Alexi. Jelikož jsem nechtěl ten dárek ukazovat rovnou. No vlastně, teď no, já jsem ho dostal k narozeninám. Můžete si tipnout, jestli jsem je měl, mám, anebo budu mít. Co by to bylo za překvápko, kdyby to nebylo překvápko v překvápku? Takže připravit, pozor, vylétáme z hangáru. Takže, pardon. Ano, jsou to nový sluchátka, takže tentokrát zase budeme moct natáčet. No. Má ti vlastně říkala, že jsou to vlastně dva dárky v jednom, ale jak koukám, ať koukám, tak tam dva dárky vůbec nevidím. První strana, ty nepotřebuje. Jo, aha, tak proto dva dárky. Nová simka, Tesco Mobile. A s kreditem 150 korun, to si hnedka převedeme číslo. Oh, earphones, internet device chat, multiplayer internet gaming. Wow, oni to tam i dokonce napsali. Video, language and bla bla bla, speech pičoviny. To jste neměli slyšet. Tak. A teďka. Dáváme. Tohle je velký skok pro člověka, ne, první krok pro člověka, velký skok pro lidstvo. Kurva, je to nějaký přilepený. Kurva. A jo, takže je. Ty vole, on to fakt byl přilepený. Omlouvám se, teď jste asi koukali na moje nohy. No, nic. Hele, nějaký papírek. To budou asi instrukce. Podle té velikosti. Tak to se mi fakt číst nechce. Ani to. Takže můžeme zahodit. Páni. Monitorový sluchátka. Vysouvací. A z druhé strany taky. Žádná novinka v dnešní době. Ale co mě na tom nejvíc fascinuje, je mikrofon. Mikrofon, chápete to? Mikrofon. Jo, takhle. K tomu dodělat pár očiček, jako něco a ještě tykadýlka a máme hotovo. A jako bychom to neznali. Kabely v zamotaný prostě. A my to samozřejmě jako rebelský vodem dáme. No tak kde je ten druhý konec? Aha, tady dole hajzel se schovává. Mě ale na schovku hrát nechcou. Já to asi zamotávám ještě víc. Ne, odmotávám, dobrý. Ne, zamotávám, ty vole, já jsem kokot.
No, Alex, znám tvoje připomínky. Tak. Volume. Asi držím obráceně. Ty kráso, co je asi na tohle? Alexo! No, kolečko mini. Ale na co je to nahoře? To bude asi mikrofon. Nevím. Jo. No, nic. Tady další divný hajzl. A konečně konektory. 3,5, ne, 2,5 jack. A s krásnýma plastovýma ochranou. Ne, s plastovou ochranou krásnou. Koho by to nelákalo? No, mě určitě ne. No, samozřejmě máš prvku. A dokonce i ten tvar je pěkný. Tak, a ještě k tomu ty dráty jsou v kožený vazbě. Nebo ve vlněný, nebo co to má být. Tak, o, já nevím, co bych na to řekl asi. No, děkuji, maminko. A tímhle bych se chtěl rozloučit, takže lajkujte, komentujte, odebírejte a zatím čus.